strašně dobrý pocit vyhrávat každý zápas a všichni se cítíme dobře a když to takhle jde, tak je to bomba. Jako. Já si myslím, že to je to nejlepší, co nás mohlo potkat ta poslední výhra před tou reprezentační přestávkou, protože máme pár dní volno, pak budeme trénovat, takže máme takový krásný týden. Myslím, že jsme ubránili hodně oslabení, to si myslím, že byl klíčový moment. Ondra Kac zachytal dobře a měli jsme i hodně šancí, mohli jsme těch gólů dát víc. Tady je super kulisa, já jsem na to rád, jakoby, co tady chodí lidí a oproti třeba, když to srovnám s první ligou, třeba když jedem do Kadaně, tak tam není žádná kulisa, tam se hraje hůř, já mám radši, když jsou prostě lidi na stadionu a tady ty fanoušci jsou výborní. Ten gól to vyplnul ze situace, já jsem to hlavně viděl, jsem, že pár vteřin dokonce, jak jsem to chtěl vyhodit, než jsem nekoukal na bránu a spadlo to tam. Vývoj zápasu je nějaký a trenér mě tam poslal, dostal jsem důvěru a jsem rád, že jsme ten gól nedostali. No. Byly tam nějaký puky, co nám tam skákali po brankovišti a Káca zase chytal fantasticky a jako když se podívám zpětně, tak mu to čape. Tým maká prostě defenzivně úplně výborně, takže je to super.